ještě 20 minut, hej. Nakonec nebyl. No. To je to je obrovské štěstí. 3-1. Pič. To je škoda. Stečovaný. To je všechno, až to drží pásmo. Zblokovaná střela. Výborný zákrok brankáře Stršňů. Offside. Offside strašný. Nakonec se nepovedlo zacházené uvolní. Tak teda kůl, no tohle náhození se vůbec nepovedlo. Thank you.
Klaštere se tím na chvilku usadil v útočném pásmu strašný. Jsem útočným pásmem. No to je útočný strašný. Bojovat otoč na hokejky. Tak si to ten přesná. Kdyby mu to nebylo bránění, tak možnost přesilové hry pro Klášterec. A opět špatně vyhrané buly. Použil zakázané uvolnění. Až vyhazoval ještě spoza červené čáry. Přesilovky je pryč, strašně se úspěšně brání. No, takže další nezdařená přesilovka. Všichni jsou v plném počtu. Třetí nevyužitá přesilovka. Tohle vás bude, pánové, hodně mrzet. Si šudlali, ale branku netrafili. Snad se návka. Ještě si branku
teda z Moravec kryl tuto střelu. Ty sekání. Teď budu hrát přesudovku sršní. Jednou už dokázali využít. Tak tohle bude teďka pro Klášterec hodně těžké. Takže by se jim podařilo dát nějaký gol v oslabení. Proti Tetenici dali dokonce dva. Tak další zákrok brankáře Klášterce. Naštěstí podařilo vyhodit. Tak, teď to je zásadní dva nemko, teď už 2-2, ale bohužel nepřesná přihrávka. Lidiček, pak to dokázal zahrozit. Tak 10 sekund, aby mohl Klášterec obránit. No, teď útočný faul. Je Klášterec v plném počtu. Teď budou rozhodnout zase sršní. Nikdo není. Pomoc. Tak
plném počtu. I čtvrtou přesilovku Klášter nevyužil. Teď střela do náruče brankáře, srční. Krok brankáře Sršňů. Do konce třetí třetiny zbývají 3 minuty. Teď se hraje na čistý čas. Až na druhé straně. Konce třetí třetiny 2 minuty. Vyletěl mimo hrací plochu. Necelá minuta do konce třetí třetiny a Sršní se dostávají do vedení. Ty neproměnné přesilovky vás budou hodně mrzet, pánové. Thank you.
39 sekund do konce třetí třetiny. To už nedostanou pryč. Osmnáct sekund. Tak proti srčným tokům vůbec nejde. Dnešní vítězové. Kvaš 40 let ten zápas prohrál sám.